zadek. Jde se koupat. Superman! Superman, jde se koupat. Jdeme se koupat, hurá, do vody. Bude hledat ten ručník na tom větru. Rudá záře. Máme tu bez větry, je strašně teplo. Čítejte všichni s tím. K nohám si dám bahno s pískem, nebo se z moře už nevrátím. Máš more? Please, dobre, možná. Máme tady vlnky v moře. Ale si Go, go, go! ale jinak teple ta voda. Ježišmarja. Tak pojď na to, pojď. Utíkej. Voda. Jo, přežil. Výborně. Míšo. Hurá do vody. No ukáž, že se jdeš koupat. Jdeme taky pouštět také traky. No jasně. Z České republiky z Karviné. Strávil jsem v Finsku půl roku a nyní poslední týden se ho povídám. Dokážu, že i Čech dokáže lezet do 6 stupňové vody v řece. Jdeme na to. Je! Žádný problém, voda vůbec není studená. Vůbec není studená. Aké máš pocity? Já nemluvím ty video. No, voda má 6. A Slováčisko po půl roku je schopný do něj jít vody. Tak řekni nám, Míšo, jaké jsou tvoje pocity z ledové vody? Zima, ale pořád si naživu, přežil jsi to, zvládl jsi to. Kdyby nefukal větr, je to lepší, ale super. 6 stupňová voda. Uvidíme se příště.